Vít Tuchl, majitel české restaurace Bohemian Spirit Restaurant. Ahoj. Ahoj, jak se máme? Máme se dobře. My tady teď pijeme vodu nebo kafe, protože tady v New Yorku je 10 hodin, to znamená, že v Česku jsou zhruba 4 hodiny odpoledne. Předpokládám, že 10. na první pivo je i pro Američany, brzo si dám. Přesně tak. Jo. Jak je vůbec těžké provozovat restauraci v New Yorku? Je tady zhruba 35 tisíc dalších jako restaurací, tak to je asi hodně náročné. No je to náročné, hlavně ze začátku, ale v podstatě, když máš dobrý koncept a věříš si, tak to chvilku trvá, ale potom se ty výsledky dostaví a lidi začnou chodit, oblíbí se restauraci a potom už je to jenom o tom, jak si tu klientelu udržet. A že jo, jeden z faktorů, co jsou ceny, to je jako všude na světě, takže člověk musí koukat, aby ty ceny ho udržely v tom biznise a zároveň, aby je neměl moc vysoké, protože kdyby byly vysoké, no tak ty lidi budou chodit za roh ke konkurenci. Takže tato hospoda je v jaké jako cenové relaci, když se to jako porovná jako dražší? V typickém středu. No a jak jsi se k tomuto druhu jako podnikání vůbec dostal? No, já mám rád lidi a být mezi lidmi. No a není lepší příležitost, než si pořídit restauraci, protože, když to tak řeknu, tak v podstatě lidi za tebou přijdou sami a ještě za to dostaneš zaplaceno. což není tak úplně pravda, že jo, ale chodí a tady, že jo, speciálně tady v té čtvrti jsou lidi ze všech možných konců světa a ze všech možných zaměstnání, takže s nimi se výborně vykládá o všem možném. Jakákoliv témata, tak jim nejsou cizí. No a co říkají Američané na to české jídlo, třeba na svíčkovou? No za to jsme dostali ten Michelin Award, že? Ten Bib Gourmet. Už třetí rok po sobě, což teda na to jsme velice hrdí. A co na to říkají, asi jim to chutná, protože to objednávají ve stále velkém množství tyto česká jídla. No pokud vím, tak tu svíčkovou tady vaří Mexičan. Johnny, ano. A dělá ji nejlíp. Mexická svíčková. Jak mu to jde? Jak se to jako naučil? Nejdříve jsme měli, to byl Lukáš, ten byl z Čech, pak byl tady Martin, ten byl ze Slovenska, ale ani jeden z nich nebyl dobrý jako Johnny, který naučil se to tak, že jsme mu řekli, jak to má chutnat, pak jsme to nad tím seděli třeba dosti dlouho, no a on různě dochucoval a pak až když najednou jsem řekl, ano, takhle přesně si to pamatuju, že to máma vařila, tak jsme řekli, dobře, tak takhle to budeme dělat, udělali jsme recept a podle toho to děláme. A to je tak se vším, ať už se týče třeba tlačenky, nebo jakéhokoliv jiného jídla, nebo tatarského bifteku, nebo cokoliv, tak jakmile on se trefí do té chutě, no, tak se napíše recept a pak už to může vařit v podstatě, nebo připravovat kdokoliv. Ještě se, jak jsi zmiňoval ty hvězdy, je to asi zásadní a hlavně asi v New Yorku, když, dejme tomu, vyjde nějaká buď pozitivní nebo naopak negativní recenze takového jako gastronomického zařízení, že to může tu restauraci položit nebo naopak jako hrozně vykopnout, že jo? Přesně tak, buď to tě to úplně položí, anebo tě to dostane nahoru, což třeba například přede mnou tady byli pánové, kteří podnikali a ty měli špatnou recenzi, no tak tě to dostalo dolů hodně. Což se bavíme teď momentálně třeba o recenzi z New York Times, který je asi tak jeden z nejčtenějších denníků tady v New Yorku. No a my jsme dostali velice pozitivní recenzi, asi 3-4 měsíce potom, co jsme otevřeli. A od té doby lidé začali chodit, se dá říct, ve vysokých číslech, no a drží se to pořád tak dál. No, no a jaký je rozdíl mezi českým a americkým jako zákazníkem? Jsou tam nějaké jako diference? Já bych neřekl. Každý má rád dobré jídlo a dá si dobré pivo. A takže v podstatě to není až zas tak
No, ten americký zákazník, který tady máme většinu, tak ten není tak úplně, že by byl na každý detail, že by poukazoval, ale na druhou stranu taky někdy se to stane. A v podstatě je to jenom všechno o lidech, že jo? Když někdo dokáže být takový, že honí toho číšníka kvůli každé blbosti, no tak, ale to už záleží na jeho povaze. Tady se točí české pivo. Jak vůbec složité je ho sem dostat, to, aby se třeba neskazilo po cestě, to jako lítá letadlem nebo jak? Ne, to pluje lodí a Berka z Plzně, to je pan Berka, který se o to stará, tak vrchní sládek, tak ten třeba říkal, že on to pivo, když jde do Ameriky, tak pasterizuje dvakrát, kdežto, když to jde třeba po Evropě, tak se to pasterizuje jednou, ono to není potřeba třeba tady na východní pobřeží, protože ta loď tady je za 12 dní, ale on pro jistotu, že dělá celou Ameriku dohromady, tak to dělá všechno dvakrát a tím pádem se nemůže stát, že by se to zkazilo, on to má záruční lhůtu třeba 3 měsíce, že jo. No a co se týče třeba českého piva Plzně nebo tak, no tak to není žádný problém s výtočem, že by to tady dlouho sedělo dole ve sklepě, to se vytáčí, dá se říct, velice rychle. A problém to sem dostat není, no ale jsou určité značky, které před covidem sem byly dováženy, ale po covidu nějak se s tou logistikou nemůžou ještě stále vypořádat a bohužel byl velký výběr, ale dneska už to je vlastně jenom Budvar a Plzeň a tím to končí. Ještě jsme měli novou paku, ale ta teď nějak stagnuje posledního půl roku, nějak se nemůžou dostat. Měli jsme Bernard, měli jsme Krušovice, byl tam černé pivo, bylo vynikající, Praga se tady jmenuje, to se vyrábí v Břevnovském klášteře v Praze, ale nic z toho zatím, kromě těchto dvou, se sem momentálně nevozí. Bavíme se o sudovém pivě. Lahvová piva, to je trošku jinačí, ale my nemáme lahvová, my máme točená jenom. Předpokládám, respektive vím, už jsem tady slyšel češtinu, že tady zaměstnáváš i Čechy, ale co třeba Američany, ty asi nedělají takhle v tom pohostinství už. Dělají, to je tak půl na půl. Ono se dá říct, že my samozřejmě, já to nechci nějak diskriminovat, ale my preferujeme Čechy, protože jsme česká restaurace a vždycky, když sem lidi přijdou, tak rádi mají, když třeba ta obsluha i mluví jak anglicky, tak i česky, takže samozřejmě preference na této straně, ale jinak máme i samozřejmě americké číšníky a ovšem tady je to trošku jinačí od České republiky, protože tady číšník jako profese není tak úplně věc, která by byla zažitá. Tady hodně vlastně to dělají studenti, kteří si tím přivydělávají, když chodí na univerzitu nebo jakoukoliv jinou college. Jednu věc, na co se chci zeptat. Dýška. My s tím máme vždycky jako problém tady v Americe, protože je to trošku jiný systém než třeba u nás nebo i v Evropě. Jak to tady je s těmi dýšky, když člověk prostě dostane nakonec tu účtenku? Někde totiž už je započítané to dýško, někde ne, tak jenom takové jako krátké pravidla, aby jsme poradili případně Čechům, kteří se tady vydají, ať neudělají nějaké fopa. Pravidla jsou velice jednoduchá, platí to tak, že tady vesně se jsou typy 20%, což je oproti České republice, že jo, to je vysoká částka, protože tam, jestli tak tam je 10% nebo 5%, nebo se to zarovná, ty starší generaci to zarovnají, ale a někdy, když to tam máte započítané, tak pakliže to je napsané v jídelníčku, že bude k tomu, k té ceně připočítaná ta gratuity, tak je to naprosto v pořádku a nemůžeš s tím dělat nic, protože už to je napsané. Ale kdyby to neměli napsané, no, tak se s nima může člověk hádat, že to tam nemají napsané. Jasně, ale tak když je to tam napsané, tak to už je tam dýško, takže už můžu dát a klidně vrátit i do centu a nebude to vypadat blbě. Ne, vůbec ne. Jo. To oni ani nečeká, to se to ani nikdo nečeká. To spíš je tak, že když tam ta graduity je a ještě by mu člověk řekl třeba, hele, tadyhle ještě ti dávám extra, tak každý říká, wow, no tak to je teda věc. No, ale to vůbec ani nikoho tím neurazíš, když mu nedáš ani cent navíc.
Teď se chci zeptat spíš, jak složité je provozovat restauraci z hlediska třeba i nějakých daní, jak to tady jako funguje, nebo třeba se zahrádkama, protože v Praze zahrádky jsou, samozřejmě musí člověk zaplatit ten prostor, tady taky, ale v době covidu například to vlastně bylo zadarmo, aby se trošku jako podpořilo ten biznis. Jaký jsou tady jako úskalí? Přesně tak. Je tady, zahrádky tady teď momentálně nemusíme platit a to bude platit do listopadu a pak je musíme na zimu dát, zrušit, dát je pryč a oznámí, kolik za to bude město chtít peněz a plus ještě, kde to vlastně bude povoleno nebo nebude, to je stejně, to musí vydat město povolení, to je stejné jako všude na světě. Co se týče pro provozování, tak v podstatě tady je to, na jednu stranu je to jednodušší, protože skoro nikdo neplatí hotovost, v hotovosti dneska. Čili, že ta všechno, že jo, my tady máme ty restaurační systémy, to jde všechno přes tablety, automaticky to jde do systému a potom vlastně v podstatě každý týden pošlete účetnímu. On vlastně k tomu má přístup do toho systému, takže on se do toho podívá a spočítá všechny daně a vůbec si člověk s tím nemusí dělat hlavu ani starost, že jestli něco zapomněl nebo nezapomněl, nebo jestli tam něco schází nebo neschází, ten systém je naprosto dokonalý a že hotovost je tady, dejme tomu, já bych řekl třeba 3% z celkové částky, co. Takže a je to dobré i na kontrolu, protože v podstatě ten systém to kontroluje sám. No. A zároveň samozřejmě v dnešní době tím pádem, že všichni platí kreditkartami, no tak finanční úřad je taky spokojen, protože nepřichází o žádné možné takové ty omily na neplacení daní. Že jo? Život v New Yorku je jako finančně docela náročný, ne docela, ale určitě. Kolik si jako tady v téhle hospodě třeba vydělají zaměstnanci, jako dokáže to uživit, nebo v podstatě asi žijí a dojíždějí někde zdaleka, protože tady ty nájmy jsou opravdu jako velmi vysoké? No, vlastně to je tak, že jo, tady je minimální mzda $15 na hodinu v New Yorku, což se bude zase příští rok zvyšovat, ale za $15 by dneska asi nikdo ani nepracoval, to si neumím představit, to i kdo mi je nádobí, tak to není možné s tím v podstatě, tak dá se s tím vyžít, ale když mě to někdo nabídne, tak jdu jinam. Ale já si myslím, že tak průměr, co oni si chtějí vydělat, protože stále platí to, že není moc lidí, že jo, takže člověk si musí těch zaměstnanců opravdu vážit, i když teda samozřejmě od nich vyžadujeme naprostou profesionalitu, tak abych řekl pravdu, tak ten průměr, oni chtějí tak, aby měli tak těch $35 na hodinu. Jo, protože když mají třeba 25 až 30, tak začnou samozřejmě se koukat, kde jinde by se mohli uplatnit, protože ty peníze se jinde dají vydělat, takže vám potom moc dlouho nevydrží a utečou. A v podstatě je to tak, že tyhle peníze oni chtějí a když je nedosáhnou, tak jdou někam jinam. A ty už v Americe žiješ jako dlouho, dokonce se tady narodil, pak si samozřejmě žil i v Česku nebo v Československu, máš 4 děti, to už jsou ale spíš asi Američani než Češi. No, tak to je tak půl na půl. Samozřejmě oni mají české i americké občanství, ten nejstarší má i německé ještě, že ten se narodil v Německu. Jo, my tak žijeme, tak většinou žijeme teď tady poslední dobou, ale třeba před 8 lety jsme, vlastně já to tady provozuji 8 let, předtím jsme 4 roky žili v Praze, v střídavě Praze, Kutné Hoře, že manželka je z Kutné Hory. Předtím jsme tady byli, že já jsem přišel v roce 81, jsem naspátek do Ameriky. Moje manželka, ta sem přišla na konci 90. let, protože pracovala pro jednu software company tady z Čech. A děti se
cítí asi spíš Američany, protože tady mají kamarádi. Oni o to nepřemýšlí, ale jelikož tady mají spoustu kamarádů, manželka s dětmi jezdí každé léto do Čech, na celé léto, ale oni už teď, jak stárnou, už jim je 16 a 18 a 20, tak tam v podstatě jedou tam nějaké tábory a potom už tak po měsíci už letí naspátek, že tady chtějí být mezi svými kamarády. No. Manželka, to mi připomněla jednu historku, co si nám vyprávěl, týká se to 11. září, že vlastně tady je ta vlajka v Českém centru ohořela, která byla vytáhnutá vlastně z těch sutin, že vlastně to byla vlajka z firmy, kde v té době pracovala manželka, chápu to správně. Ano, přesně takhle to bylo. Oni tady, když začínali, prodávali software a v té době ještě na CDčkách, ta company, tak oni chtěli mít kanceláře dole ve Dvojčatech, tak tam šli, požádali o kancelář, tam jim bylo řečeno, že v žádném případě tam není nic volného, ale potom se jich ten správce zeptal, odkud jsou, tak oni řekli, že z České republiky, tak on říká, no tak když mě přinesete českou lajku, tak vám tady tu kancelář nějakým způsobem obstarám. Takže oni letěli naspátek, při dalším výletu přivezli vlajku, no a dostali kancelář, samozřejmě za ní platili, že? No ale pak přišel 11. září 2001, no tak manželka přišla o práci, tím to tak nějak skončilo to jejich podnikání tady a tu vlajku potom asi po 3 měsících v sutinách našli ty záchranáři, to už nebyly záchranáři, ty, co odklízeli tam ty sutiny a předali norským policistům a ty je předali na české misi, pak byla odvežena naspátek do Prahy, kde byla zrestaurována, no a teď visí tady na chodbě v Láby na České národní budovy. Pochopil jsem, že jsi takový jako světoběžník v podstatě. Hanzelka a Zikmund teda ne. No tak samozřejmě ty byl ještě dál, ale vyměnil bys Manhattan za Prahu, nebo jak to vlastně vidíš do budoucna? Tak já bych Manhattan nevyměnil za nic, když spousta lidí na něj nadává, že to tady je velice, velice, ta density lidí je opravdu vysoká, ale to je právě to, co mě nabíjí a samozřejmě Praha je krásná, že jo? Takže my jezdíme do Prahy, já tam jezdím 3x, 4x za rok, ale je to tak, že tam člověk si popovídá s těmi známými, pár kamarádů tam také mám a prohlídne si tu Prahu a to není jenom Praha samozřejmě. Manželka je z Kutné Hory, to je nádherné město, že jo, tam je spousta českých Krumlov, já nevím, Telč, to jsou většině náměstí, v Budějovicích náměstí, to jsou krásná města, ale Manhattan a New York je tak specifický, že prostě jsme se rozhodli, že tak nějak asi se usídlíme na pořád tady, ale to v podstatě já nevím, jestli to nebude trošku jinak. Třeba to bude půl na půl jednou, až už se nám nebude chtít moc pracovat, což si neumím představit, protože pro mě tohle není práce, tohle je hobby. Takže jsem připraven, že mě odsud ponesou nohama dopředu, ale člověk nikdy neví, jo? Protože v Čechách stále máme samozřejmě zázemí, máme tam dva domy, které musíme udržovat, což je tak docela starost, ale stojí to za to, protože pak, když tam přijedeme, tak nemusíme spát na hotelu, ale jsme ve svém a nevím, co ukáže budoucnost, ale zatím, když bych mluvil z toho, ne toho, v tento okamžik, tak je to tady New York naprostým vítězem. Tak jo, tak ať se daří dál, jak teď. Děkuji. To byl Vít Stuchl. Děkujeme za rozhovor. Děkuji, rádo se stalo. Takže zase na příště, na slyšenou a na viděnou. Tak jo.